Strana 33, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak jdem na první příklad. 423 506 děleno čtyřmi. Zaškrtáváme. Můžu zaškrtnout čtyřku, protože je rovna. Děliteli... Takže 4 děleno 4 mi rovná se 1 a jedeme zpátky násobením 1 krát 4 rovná se 4. A kolik chybí do 4, 0. Tak se píšeme další. Dělíme 2 děleno 4, mi, tak to ne, to je 0. Spátky 0 krát 4 rovná se 4 a do 2. Chybějí ty dvě, sepisujeme další trojku. Pozor na ty sloupečky, tady je hodně málo místa. 23 děleno 4, to je 5. 5 x 4, 20 a do 23 chybějí 3. Sepisujeme dál. 35 děleno 4. Nejbližší nižší na 32, to je 8. Takže 8, 8 x 4, 32 a 3. Stále ten podíl musí být menší než dělitel. Sepisuju a teďka pozor, ať. sepíšu to správný. 0. Tak, 30 děleno 4, 28, to znamená, že to je 7. 7 x 4, 28 a 2, 26. Tam už je nejbližší násobek. 24, to je 6. 6 x 4, 24 a do 26, 2. A už nemám co sepisovat, takže to je zbytek. Tak, tady můžu také napsat zbytek 2. Tak, ale je tady napsáno: proveďte zkoušky správnosti. To znamená, že ten výsledek, ten podíl vynásobím čtyřmi. Tak, to začnu tady někde. 105 tisíc. 876 krát 4. Tak, podtrháváme vždycky, vždycky pravítkem. Tak, 4 krát 6, 24, 4 napíšeme, dvojku mám v ruce, dva prsty nahoře, 4 krát 7 rovná se 28

trojku napíšu, dvě držím v ruce, 4x0 rovná se 0 a ty dvě rovná se 2. Nic nemám v ruce, 4x1 rovná se 4. Tak, ale pozor, ještě nesmím zapomenout na zbytek, takže k tomuto číslu, a to nemusím dělat písemně, ale můžu to napsat vedle sebe, přičtu 2 a 400, 23 506. A teď přijde to. Zajímavé, tento výsledek porovnám tady a je to stejné. Takže i bez řešení si myslím, že jsem počítal dobře. No a tenhle ten druhý příklad vypočítejte sami. Prosím, přerušte si video. Za chvíli ukážu řešení. Poctivě vypočítáno, jdeme na to. Tak jej dal. já jsem si to tady tím čmarikováním zamaloval, tak podíváme se. Jo, já to mám správně, a vy 80 946, zbytek 2. Hm, někde byla nějaká chybička, u někoho nevadí. Tady jsou další dva příklady, takže si aspoň jeden vyberte a zkuste vypočítat zase. Přerušte video a vypočítejte. Tak máme. Díváme se na řešení. Tak tady to bylo bez zbytku. 160 563 a tady 76 977 zbytek 1. Tam to bylo se zbytkem. Tak šlo to? Bezvadný. Takže tady jsou ještě další příklady, ale já si myslím, že jako procvičování to úplně stačilo. Když byste chtěli počítat dál, tak se podívejte do učebnice Matyskovi matematiky a tam jsou další a další příklady.